Dobrý den, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si vysvětlíme, jakým způsobem se řeší lineární nerovnice. A základní rozdíl mezi lineární rovnicí a nerovnicí je ten, že zatímco v rovnici jsme měli znaménko rovná se a měli jsme buď jedno řešení, nebo nekonečně mnoho řešení, nebo žádné řešení, tak v lineární nerovnici budeme používat znaménka větší, menší, větší rovná se, anebo menší rovná se. To znamená, že řešením nebude jedno číslo, ale řešením bude vždycky v podstatě nekonečně mnoho čísel, ze kterých si budeme moci vybrat a dosadit vlastně do zkoušky potom případné řešení. Předpokládat budeme, že všechny lineární nerovnice budeme řešit množině reálných čísel, a to znamená, že řešení budeme zapisovat buď pomocí číselné osy, anebo pomocí intervalu. Tak, pusťme se do toho. Začneme od těch nejjednodušších lineárních nerovnic. S tím ještě jednou, že platí, že postupy, které jsme používali u rovnic, platí i u těch nerovnic. Takže první vypadá takto. 5x minus 1 je menší než 3 plus 4x. Tak, kdyby tam bylo rovná se místo toho znaménka menší, tak by to byla vlastně klasická rovnice, kterou umíme řešit. To znamená, budeme používat stejné metody a první, kterou, co musíme udělat, budeme převádět vlastně z jedné strany té nerovnice na druhou. Takže zase zašikmou čáru, čísla zase standardně dáváme na pravou stranu, písmena na levo, ale samozřejmě, když to někomu vyhovuje obráceně, tak to vůbec nevadí. Takže přičteme jedničku a odečteme 4x. Když to uděláme, tak na levé straně budeme mít 5x minus 4x je menší a na pravé straně budeme mít 3 plus 1. Tento řádek se standardně vynechává. Já ho tady píšu schválně, aspoň ze začátku, abyste viděli, jakým způsobem jsem na to přišel, ale normálně si tady toto vlastně vypočítáme z paměti a napíšeme už další. To znamená, že 5x minus 4x nám dává 1x, má být menší než 3 plus 1 jsou 4. Tím jsme dostali vlastně řešení této nerovnice, no a to řešení musíme zapsat, buď teda číselnou osou, já doporučuji vždycky stačí kousek té číselné osy, není potřeba ji dělat celou, to znamená, udělám si čáru, na ní vyznačím tu 4. Teďka, jsou to čísla, která mají být menší než 4. Na číselné ose platí, že vždycky čísla, která jsou menší než to dané číslo, jsou vlevo. To znamená, že šípka půjde doleva, aby bylo jasné, která čísla vlastně patří nebo jsou řešením té nerovnice. A tady ještě u té 4 se dává kolečko, aby bylo naznačené, jestli tam ta 4 patří nebo nepatří. Když je tam menší, tak to znamená, že to nemůže být 4, protože 4 není menší než sama jako 4. To znamená, musí to být čísla, která jsou menší než 4. Proto ta 4 tam nepatří, nemůžeme ji dosadit a je tam prázdné kolečko. No a nebo to můžeme vyznačit pomocí intervalu. A ty intervaly jsou složitější a seznámíte se s nimi více na středních školách, ale můžete napsat, že vlastně řešením tady této nerovnice je interval minus nekonečno až 4. Jo? Kde vlastně máme zahrnuta všechna čísla, která jsou vlastně menší než 4 a tady tou kulatou závorkou dáváme najevo, že tam ta 4 nemůže být. Do zkoušky si můžeme vybrat libovolné číslo, které splňuje tu vlastnost, že je menší než 4. A pokud nám ta zkouška bude vyhovovat pro to libovolné číslo, tak to znamená, že to musí platit pro všechna ta čísla, která vlastně jsou řešením té nerovnice. Tak pojďme na to. Když dosadíme třeba nulu, která je menší než 4, tak máme 5 krát 0 minus 1 má být menší než 3 plus 4 krát 0. Jo, vždycky doporučuji dávat si tam čísla, která jsou malá a která, s kterými se dobře počítá. Pokud je možnost dosadit nulu, je to ideální. Pokud nemůžete dosadit nulu, dosaďte si třeba jedničku nebo minus jedničku podle toho, co tam je možné dosadit.
Takže 5x0 je 0, minus 1, takže levá strana nám vyjde minus 1. A pravá strana 4x0 je 0 a zůstane tam 3. A platí, že 3 je větší než minus 1. To znamená, tady tímto jsme ověřili, že jsme počítali správně a že řešením té rovnice jsou všechna čísla, která jsou menší než 4. Tak, vidíte, že je to opravdu jednoduché, nic na tom není a dá se to opravdu velice rychle vypočítat. Tak, zkusme si další nerovnici, která bude podobná tady té, kterou jsme počítali teď. A to je nerovnice x plus 6 je menší rovno než 4x minus 9. Tak, zase vidím, že mám nerovnici jednoduchou, kdy už budu vlastně jenom převádět zase z levé strany na pravou. Takže tady odečtu 6 a tady odečtu 4x. Dostávám tím x minus 4x je menší rovno a na pravé straně bude minus 9 minus 6. Když to vypočítáme, tak dostaneme na levé straně, že bude minus 3x je menší rovno a na pravé straně je minus 15. No a teď se dostáváme k strašně důležité věci, která jediná je vlastně rozdílná při řešení klasické rovnice. A to je to, že vlastně dalším krokem při řešení by bylo, že dělíme celou tu nerovnici minus 3. A když dělíme nebo násobíme v nerovnici záporným číslem, tak si musíte zapamatovat, tady dělím záporným číslem, a když dělím tím záporným číslem, tak nesmíte zapomenout otočit to znaménko té nerovnosti na opačnou stranu. To znamená, že výsledek bude x je větší rovno a minus 15 děleno minus 3 je 5. Jo? To znamená, dělení nebo násobení záporným číslem způsobí otočení znaménka nerovnosti opačné. Je to to samé, jako když násobíte třeba dvě záporná čísla. Minus krát minus vám dává plus. Plus krát minus vám dává minus. To znamená, tady musíme otočit ten znak té nerovnosti na opačnou stranu. Tak, zase zapíšeme řešení té nerovnice pomocí číselné osy. Tady je pětka, mají to být čísla větší nebo rovna pěti. To znamená, větší čísla jsou směrem doprava, a protože je tady to rovná se, tak to znamená, že tam může být i ta pětka, protože vlastně je to větší rovno. To znamená, je to kolečko vyplněné a tím dáváme najevo, že tam patří i ta pětka. Pokud bychom chtěli to vyznačit pomocí intervalu, tak ten interval by byl vlastně ta hranatá závorka, špičatá, 5. A protože to mají být čísla větší, tak se končí plus nekonečnem. Tak, když budeme dělat zkoušku, tak do zkoušky si zase vybereme libovolné číslo, které tady toto splňuje. Větší nebo rovná čísla té pětce, tak dejme tomu, že vezmeme třeba sedmičku, tak budu mít 7 plus 6, má být menší rovná se 4x7, a 4x7 minus 9. Tak 7 plus 6 je 13 a to má být menší, 4x7 to je 28 a 28 minus 9 je 19. Takže vidím, že to opravdu sedí, že 19 je větší nebo rovna té 13 a tím pádem jsme ověřili, že jsme počítali správně. V případě, že byste tam dosadili tu pětku, což tady můžeme, tak v té zkoušce by vám vyšla levá a pravá strana stejná. Protože když si to tam dosadíme, tak 5 plus 6 je 11, tady budu mít 4x5 je 20, minus 9 je taky 11. To znamená, vyšlo by vám tam 11, je menší rovno 11, kde by vlastně platilo zase to rovná se. Jo? To znamená, buď platí ten znak nerovnosti větší, anebo to rovná se. Tak, to byly dvě jednoduché nerovnice na úvod. A teďka se podíváme, jakým způsobem se řeší nerovnice se závorkou a se zlomky. Je to zase stejné, jako když počítáte rovnice se závorkou a se zlomky, no se závorkami a se zlomky, akorát, že tam máte prostě ten znak té nerovnosti. Tak, pojďme se na to podívat.
Tak, vypočítáme třeba 5x závorka 6x minus 3 uzavřít je menší rovno než 4x závorka 2 minus 3x. Tak, kdybychom měli řešit tuto nerovnici se závorkama, tak první krok, který už zase známe z řešení rovnic, je, že musíme ty závorky roznásobit. Takže 5x 6x je 30x, 5x minus 3 je minus 15, je menší rovno. A na pravé straně mám 4x 2 je 8 a 4x minus 3 je minus 12x. Tak, roznásobil jsem, odstranil jsem závorky, teďka zase budu převádět zleva doprava. Takže přičtu 15 a přičtu 12x. Dostávám 30x plus 12x rovná se 8 plus 15. Tady budu mít 42x, pardon, tady mě chybí znak, tady je zase 8 plus 15 je 23. Tak, vydělíme to celé 42 a dostaneme, že x je menší rovno než 23, 42. Nebo to můžete zapsat desetinným číslem, to už záleží na vás. Jestli to necháte ve zlomku, anebo zapíšete desetinným číslem. Tak, zapíšeme zase pomocí číselné osy. Tady mám ten zlomek 23, 42. Protože je tady menší rovná se, tak kolečko bude vyplněné, protože tam může patřit i ten zlomek. A čísla mají být menší, to znamená, šipka bude směřovat doleva. Abyste věděli, jaké číslo potom dosadit do toho, samozřejmě ještě jak bude vypadat ten interval, tak protože je to menší rovno, tak to bude 23, 42, bude tam ta špičatá závorka a bude to končit minus nekonečném, protože jsou to čísla, která jsou menší. Do zkoušky dáme čísla nebo číslo libovolné, které je menší než tady ten zlomek. Zase, abyste si to uvědomili, některým z vás tady toto může dělat problém, tak si to klidně vydělte na desetinné číslo, ale každopádně, když to má být menší, tak tam můžete dosadit nulu a jakékoliv záporné číslo. Zase, když můžu dosadit, tak dosadím nulu. A zkoušku děláte ze zadání, to znamená, musíte dosadit sem, takže budete mít 5x závorka, 6x 0, minus 3, je menší rovno než 4x závorka 2 minus 3x 0. Tak, 6x 0 je 0, minus 3 je minus 3, tady ta závorka vyjde minus 3, 3x 0 je 0, 2 minus 0 je 2, tato závorka je 2. Když vynásobím 5x minus 3 je minus 15, a to je menší rovno, 4x 2 je 8. Tak, zase jsem ověřil, že jsme počítali správně, to znamená, tím, že jsme zvolili libovolné číslo, tak vlastně to tím jsme ověřili, že to řešení odpovídá. No a poslední bude nerovnice se zlomkama, nebo se zlomky, kde zase používáme stejné postupy, jako když řešíme rovnice se zlomky. To znamená, kdo umí řešit rovnice se zlomky, tak potom umí řešit i ty nerovnice. Takže konkrétní nerovnice třeba takováto 7x plus 3 lomeno 9 má být menší než x plus 4 lomeno 2. Tak, pojďme na to. Takže mám-li nerovnici se zlomky, tak prvním krokem je odstranit zlomky. Zlomky, jak už dobře víte, odstraňujeme tak, že násobíme vlastně nejmenším společným násobkem. V tomto případě budeme násobit 18. Když to uděláme, tak vlastně tou 18 násobíme tady ten první zlomek. Při tom násobení se nám zkrátí 18 s 9, protože 18 a 9 je 18 dělám 9 jsou 2 a tou dvojkou násobím čitatel 7x plus 3 je menší. Tady ta 18, když násobím vlastně tady tento zlomek, tak zase se zkrátí s dvojkou, zůstane 9. Takže druhou stranu 9x plus 4. Tím jsem
převedl tu nerovnici se zlomkama na nerovnici se závorkou. A znamená to, že vynásobím 2×7x je 14x, 2×3 je 6 a to má být menší než 9x plus 36. Teďka zase převedu z levé strany na pravou, to znamená odečtu 6 a odečtu 9x a dostávám 14x minus 9x je 5x a to je menší než 36 minus 6 a to je 30. Vydělím na 5 a dostáváme, že x je menší než 6. Tak. Teď byste si samozřejmě mohli sami zkusit, jak zapíšete to řešení, tak pomocí číselné osy. Mám 6, mají to být čísla, která jsou menší, to znamená, jde to čípka jde doleva a tady je prázdné kolečko. Pokud to dělám pomocí intervalu, tak zase na pravé straně bude 6, protože jsou to čísla menší, tak to bude až po minus nekonečno. U minus nekonečná a plus nekonečná je vždycky kulatá závorka. A protože tady není rovná se, tak u šestky bude taky kulatá závorka, protože tam ta šestka nepatří. No a do zkoušky si zase můžu vybrat libovolné číslo, menší než 6. A v našem případě můžu dát třeba 0 zase, to znamená, když udělám zkoušku, tak zkoušku dosazuju samozřejmě do zadání. Když udělám tu oficiální, tak levá strana, jo, je tady tento zlomek, to znamená, budu mít 7x 0 plus 3, to celé lomeno 9, levá strana, 7x 0 je 0, plus 3 je 3, takže mi vyjdou 3 devítiny, což je teda 1/3. Pravá strana je zase tento zlomek, dosadím 0, takže budu mít 0 plus 4 lomeno 2. Pravá strana jsou 4 poloviny, což je 2, a teďka když to opíšu, tak levá strana je 1/3, pravá strana jsou je 2 a platí, že ta 2 je větší než ta 1/3. To znamená, odpovídá to vlastně tomu, co máme v zadání. Takže jsme zase ověřili, že jsme to řešení vypočítali správně a tím jsme vlastně dokončili tady tu nerovnici se zlomkama. Tak, vidíte, že řešení nerovnic tady těch linárních není vůbec žádná složitá věc a ti z vás, kteří umíte počítat dobře rovnice, tak v těch nerovnicích vlastně používáte stejné postupy. Jediné, co je změněné nebo co je jiné, je zápis toho řešení buď pomocí číselné osy anebo pomocí intervalu. A taky ještě jedna důležitá věc, nezapomeňte, že když násobíte nebo dělíte v nerovnici záporným číslem, tak musíte vždycky otočit znak té nerovnosti obráceně.